topic, Ron. Look for it now. Fight! Mi sa, brucerà ora un po'. Tak, na to ste. Výborně, ano. Zadní nahoře, zadní nahoře. Uvolni se. Pojď. Nenech se ukolíbat, jo. Nenech se ukolíbat jeho pohybem. Zadní nahoru. Výborně. Andrej, Pozor na ty nohy. Vytáhni se, jenom se z bomby, jo? Vytáhni se o tam. Pozor na ty nohy, na to práci. Dobré, jeden, spodek, kombinuj to, raz, dva, tři, pásma. Děláš! Pořád jim, pořád. Ucítíš 20 těch nohů, Ondro, jo? Pozor, něco tam chystá, ruku nahoru. Pozor, ucítí to, pojď nahoru. Pojď. A tam ten loket, pojď, protlačí loket. Rukavé, páš. Další. Levá noha nahoru. Vytáhni tu pravou ruku, Ondro. A za Ondro. Vytáhni si prostor. Pravou ruku vytáhni, jak ty tam nejistí tu ruku. No, v klidu. Vícu ti to, a levý loket. Pojďme. Vytáhni tu levou, spodek, vršek. Pojď, hlava. Uvolni ty ruce. Pojď, vytáhni to. Pozor na tu pravou tě. Vytáčíte, pozor ramba, jo? Pozor na to. Pozor na ty nohy. A tam na to, jo? Vytáčíte doleva, jo? Hlídej tu pozici. Hlídej tu pozici, jak nejste na pekloči, tak s tím pravým bokem. Pojď, Andrej, zadní nahoru. Pracuj tam, to pravý rameno doráží, vycupni tu pravou a máš tam loket, vyraj to. Práce na kleci, pojď, dorážíme tam, jo, tím ramenem. Došlu pozici, vycupni tu ruku. Hezky, tak. Pozor na ty kolena, jo, a rozepuj ty nohy, pořád. Blokuj ty nohy a jdeme, pracuj těma nohama, kolena tam jsou pořád. Dejkat, Andrej, se za to je dejkat. Radu dolů, jo, pozor na ten... Andrej, minutka, jo? Odej tu hlavu z toho krku, Ondro, tam, tu ruku, hop, pojď, pod tu ruku se dostaň. Vycuj koleno. Už se vycukni, pojď, jdeme znova, pojď od těla, pojď, nechali se tam žít. Andrej, 30 sekund. Váš tam přes bomby. Levej hák. Když jsteš po té noze, tak to zatvíš. Pořádně, obě dvě ruce pracují, nejenom jedna. Okay. Jenom to neutáhnu. Pojď. Obě ruce tahají, Ondro. Musíš na tělo. Andrej, 10, vydrž. Máš tam.
Vážení hosté, v čase 4.55, tedy těsně před koncem prvního kola, vítězí technikou Hillu Matouš Durdík! Tady předá Zdeněk Jurčík z Repro Servisu.